Jaká jsou úskalí zadávání zakázek malého rozsahu a na co by si měli zadavatelé dát nejvíce pozor? Tak z našeho pohledu, protože náš mikroregion pro své členské obce veřejné zakázky především malého rozsahu realizuje, tak z našeho pohledu my vidíme těch úskalí několik. Jako jednu z nejzásadnějších problematik považujeme stanovení správné předpokládané hodnoty, což se odráží ve správném stanovení režimu veřejné zakázky. Pak je třeba si pohlídat nejen kromě paragrafu 6, tak zákona o zadávání veřejných zakázek, který stanovuje zásady veřejných zakázek malého rozsahu, je také ale třeba si pohlídat i například nějaké dotační podmínky, metodiky, poskytovatele dotace, které mohou i více specifikovat problematiku veřejných zakázek v daném projektu. Dále vidíme úskalí ve správném nastavení dostatečně dlouhých lhůt. V neposlední řadě je potřeba se také soustředit na to, aby zadavatel, pokud vysoutěžil cenu vyšší jak 500 000 bez DPH a uzavřel tak nějakou smlouvu, buď kupní nebo o dílo, tak je potřeba si také dát pozor na to, aby byla v dostatečné lhůtě, což je lhůta podle zákona o zadávání veřejných zakázek, aby byla zveřejněna na tzv. Profilu zadavatele společně následně se skutečně uhrazenou cenu za dílo nebo kupní cenu. Děkuju. Co mají obce dělat, když se jim ale do zakázky nikdo nepřihlásí? To je poměrně zajímavá otázka a v dnešní době bych řekla hodně aktuální, stává se nám to rovněž a je to díky tomu, že prostě dnešní doba generuje poměrně hodně peněz obce i prostě organizace, které vyhlašují výběrová řízení, mají dostatek finančních prostředků a firem, respektive lidí je málo. Takže skutečně se to stává a bohužel úplně asi žádnou nejlepší radu vám nedám. My se snažíme dostatečně dlouho dopředu vyhlašovat výběrová řízení. Dáváme ty termíny realizace do zadávacích dokumentací poměrně dlouhé, právě proto, protože ty firmy mají omezenou kapacitu a mají obrovské množství zakázek. No a samozřejmě pak je tady ještě druhá možnost, která se týká zakázek malého rozsahu a to ta, že v podstatě vyhlásíte otevřené výběrové řízení. Ale to má zase obrovská úskalí v tom, že se vám tam mohou právě v dnešní době dost často se děje přihlásit ty firmy, které sice těch zakázek nemají mnoho, ale za to nejsou dostatečně kvalitní a to se potom projevuje v problémech při realizaci. Podle vašeho názoru hodně zatěžuje zadávání výběrových řízení na zakázky obce personálně, finančně a podobně? 100% s tímto názorem souhlasím. Určitě to zatěžuje hodně obce, především já tady dneska hovořím zejména za obce prvního typu, kde většinou sedí pan starosta a účetní, pokud nemá ještě nějakou asistentku. A z pohledu odborného dneska já bych se jako bývalý starosta ty zakázky skutečně bála dělat nějak zjednodušeně, nějak v nějakém schonu, takže já rozhodně doporučuji zadávání zakázek dát ideálně svazku, ve kterém ta obec je sdružená, protože tam má nějaké kapacity personální, odborné a podobně a hlavně je to tolik nestojí. Kdežto ten starosta, který na té obci sedí, si tu zakázku udělá nějak jako po svém, nemůže se tomu dostatečně dlouho a odborně věnovat a bohužel někdy potom ty zakázky takto dopadají. Nicméně, co se týče obcí, skutečně doporučuji, aby se obraceli na své dobrovolné svazky, tím jsou schopni ve valné většině případu pomoci a to i z toho důvodu, že samozřejmě se jim s těmito službami nabízí i nějaké komerční subjekty, ty ovšem už nabízejí úplně jiné ceny než ten dobrovolný svazek obcí, kam ta obec dává členský příspěvek. Děkuji za rozhovor.